3 salátka. Byla jednou jedna prasečí máma Markétka, která žila se svými 3 salátky v teplém útulném chlívku na statku. Byli spolu velmi šťastní a dobře vycházeli i s ostatními zvířátky. Hospodář jim dával hodně jídla. 2krát za den jim plnil žlaby řepou a šťavnatými jablky, kolik jen mohli sníst. Jak jistě víte, prasátka si velmi potrpí na jídlo, proto nikoho nepřekvapilo, když prasátka tolik vyrostla, že už se nevyšla na dvůr. Prasečí máma Markévečka na ně hleděla s pýchou. Teď už jste tak velká, že je na čase jít do světa a postavit si nové domy. Když se loučili, máma jim dávala dobré rady. Vždy si pamatujte, řekla se slzami v očích, že si musíte dát pozor na velkého zlého vlka. Salátka se tedy vydala do světa, přitom si zpívala a pískala do kroku. Zakrátko přišla ke stolmu slámy. Dnes je určitě můj šťastný den, zachrochtalo první prasátko. Postavím si dům ze slámy právě na tomto místě. Rychle si nanosilo slámu a za chvilku měl svůj domeček hotový. Druhé salátko běželo dál, až přišlo do lesa. Jaký jsem jen šťastný, chichotalo se. Postavím si dům ze dřeva. Toto je dobré místo, nebudu muset dřevo nosit daleko. Dalo se tedy do práce a brzy mělo parádní dřevěný dům s okny a dveřmi, a dokonce i s dřevěným komínem. Prasátko se cítilo v bezpečí před zlým vlkem a tak se usadilo, aby se navečeřilo. Třetí salátko bylo daleko chytřejší než ostatní dvě. Chtělo si postavit dům z cihel. Přineslo si hned i nářadí, aby mohl začít stavět. Velmi dlouho těžce pracovalo, než dokončilo svůj dům a mohl se schovat dovnitř do bezpečí. Vlk po celou dobu salátka pozoroval. Pak jednoho osudného dne zabouchal na dveře prvního prasátka a řekl: Prasátko, mohu dovnitř? Ne, rozhodně ne, zapištělo první prasátko. Pak se ale rozlobím, fouknu a tvůj dům sfouknu, řekl vlk. Rozlobil se, foukl, slaměný domek se zřítil a vlk sežral první prasátko. Druhý den se vlk šel podívat, kde bydlí druhé salátko. Netrvalo dlouho a našel dům postavený ze dřeva. Když druhé prasátko zaslechlo přicházet vlka, pospíchal dovnitř a zamkl dveře. Vlk zabouchal na dveře a zvolal: Prasátko, mohu dál? Ne, rozhodně ne, zapištilo druhé salátko. Pak se ale rozlobím, fouknu a tvůj dům sfouknu, řekl vlk. Rozlobil se, foukl a dřevěný dům se hned rozpadl na kusy. Vlk sežral i druhé salátko. Zanedlouho našel vlk cihlový domeček, který postavil třetí salátko. Přišel k němu a zabouchal na dveře. Prasátko, mohu dál? Ne, rozhodně ne, křičelo třetí salátko. Pak se ale rozlobím, fouknu a tvůj dům sfouknu, řekl vlk. Rozlobil se, foukl, ale cihlový domeček nespadl. Rozhořený vlk se rozběhl proti domu, bouchal a kopal do zdí, pokoušel se domeček zbořit, ale cihlový dům odolal. Vlkovi nezbývalo než odejít. Určitě se ještě vrátí, pomyslelo si prasátko. Měl pravdu. Prohnaný vlk se rozhodl, že prasátko obelstí a pochutnal si na něm. Dnes další den zavolal oknem na prasátko. Pojď se mnou zítra v 6 hodin ráno, vykopeme si několik tuřínů na hospodářově poli. Chytré salátko však stalo o hodinu dříve. Když se vlk pro ně zastavil, bylo už opět v bezpečí ve svém cihlovém domečku a jedlo tuří. Vlk se ale nezdal a začal prasátko přemlouvat. Setkáme se zítra ráno v 5 hodin a očešeme spolu jabka támhle z toho stromu. Následujícího rána ve 4 hodiny vylezlo prasátko na strom očesat jablka. Sotva se dostalo nahoru, uvidělo, že vlk čeká dole, aby je snědl. Tahle jablíčka jsou velmi šťavnatá, zavolalo prasátko a hodilo jedno jablíčko daleko od stromu. Zatímco vlk běžel pro jabko, seskočil ze stromu a utekl domů. Vlk se však nevzdával. Pojď se mnou dnes odpoledne ve 4 hodiny na jarmák, prosil prasátko. Salátko se ve 2 hodiny vydalo na jarmák, aby se povozilo na kolotočích a houpačkách. Protože mu přebývaly nějaké peníze, koupilo si máselnici. Cestou domů, když vyšlo na kopec, spozorovalo, že přichází vlk. Skočilo proto do máselnice. Převalilo ji, až se začala kutálet z kopce dolů. Kutálela se stále rychleji a rychleji, až povalila vlka a převálcovala ho. Vystrašené, ale živé a zdravé utíkalo prasátko domů. Té noci zaslechlo hluk na střeše svého domečku. Byl to opět vlk. Slezl dolů komínem a sním tě, křičel a spouštěl se komínem dolů. Nejrychleji, jak umělo, sundalo salátko pokličku z velké nádoby, v níž se vařila voda nad ohněm. Vlk se spustil dolů komínem a se žblunknutím spadl rovnou do vroucí vody. To byl jeho konec. Nebyl to však naštěstí konec třetího salátka. Byl totiž daleko chytřejší než zlý.